Přátelé, krásný, dobrý den, já jsem tam natáčel teď před chvílí to video o Heideggerovi a mě tam asi došla paměť, tak jsem to v podstatě nestačil ukončit, já jsem to tam nahrál a pak jsem zase musel někam běžet, máme všichni nějaké povinnosti, že jo, Sorgen, prostě obstarávat, jo, die Sorge, die Frau Sorge, jo, paní starost. A v podstatě já jsem chtěl říct, že, nebo takhle nestačil jsem doříct, ohledně té časovosti, což asi bych řekl, jako tím bych asi možná to završil, protože jako samozřejmě je to delší, je to, jako dá se o tom mluvit ještě více a mě to jako samotného velmi zajímá. Tam jde o to, že tváří v tvář smrti, my si, když si uvědomujeme svou vlastní konečnost, svou vlastní smrt, tak v podstatě v té chvíli, v tuto chvíli to naše bytí začíná být takové autentické, protože je spousta věcí na světě a v podstatě, když se jakoby půjdeme do hloubky, tak všechny jsou falešné. Jo, jediná věc, která je skutečná, která je autentická, kde vlastně si nemůžeme nic vymýšlet, namlouvat, nalhávat a podobně, je smrt. To je jediná taková skutečná věc a při uvědomění si své konečnosti my si začínáme uvědomovat své bytí. V podstatě lidově řečeno začínáme si ho vážit, když si ho uvědomujeme a v podstatě mizejí takové ty strachy, jak jsem teď řekl, die Sorge, takové ty starosti, takové ty strachy, řekněme, pomíjivé, falešné, které nás paralyzují, že jo, tak ty mizejí, ale phobos theou, vynořuje se ten strach pravý, který má mít každý člověk a ten zase naopak nás činí mocnými, protože ten strach nás vlastně vyzbrojuje proti všem těm, řekněme, všem těm matrixům našeho života každodenního. Zároveň se člověk uvědomuje v této souvislosti, v té časovosti, že všechno, co dělá, to souvisí s tou zodpovědností, tak je neopakovatelné a neodvolatelné a nenapravitelné. V podstatě zase v této chvíli právě tímto existencialismus se stává takovým velmi tragickým, velmi smutným, jo, pokud třeba z mého pohledu nevyústí v křesťanství, jo, které hlásá, že člověk může ty své omily odčinit pokáním, že skrze pokání může přivolat všemocnou boží sílu, a tou sílou může měnit i svou minulost. Jo, že tou všemocnou sílou trojjediného Boha může vládnout celému svému životu, tedy i minulosti. Jo? To je víra v to, že všemocnou boží sílou lze minulost měnit, jo, skrze pokání. Ale to je křesťanství. My, když se vrátíme k tomuto existencialismu, tak tady je to takový tragický, skutečně, že my pobýváme a když tu příležitost prostě nevyužijeme, nechytneme, využijeme špatně, tak v tom spočívá ta tragédie, že už je to navždy a je to nenapravitelné a neodvolatelné. Takže tím pádem řekl bych, že ten existencialismus v tomto je dobrý v tom, že to jako vybízí vaší mysl, řekněme, k tomu pokání, tomu křesťanství. Ale to je můj pohled samozřejmě. Já už to teď začínám trošku jako v podstatě řekněme konfrontovat existencialismus a křesťanství respektive pravoslaví. Takže asi takto řekl by, jenom takhle bych nastínil Martina Heideggera respektive ten pojem, který je v podstatě nejzásadnější, protože jak říkám, pod tím se myslí člověk, tedy Dasein. Takže touha po bytí, která spočívá, nebo hledání toho autentického bytí, skrze tázání se po bytí, jo. Tedy filozof v podstatě není ten, který vymýšlí nějaké suchopárné pojmy, ale
hledá a nalézá ty pojmy pravé. Jo, takový ten pojem ve smyslu der Begriff. Jo. Prostě filozof je přítel bytí, říká Heidegger, myslitel, jehož význam pro filozofii 20. století je prostě prvořadý. Takže asi tolik k tomu. Je tam samozřejmě mnoho dalších zajímavých věcí, třeba se k tomu dostaneme. Takže já vám moc krát děkuji za zhlédnutí a hlavně jsem chtěl poděkovat všem za tu zpětnou vazbu, co mi píšete třeba na mail a dokonce mnozí mě vyhledáváte na Facebooku a píšete a mě to strašně moc těší. Pro mě je to neuvěřitelně příjemná věc. Takže mějte se krásně a žijte autenticky.